lidi, hav světe, hav krasavice, hav fešáci, to jsem já, Eddie. Teďka jsme s Paničkem venku, s mým Daníkem. A jdeme si hrát. A teď je takhle krásně, tak si musíme vždycky hrát. Musíme se jít vycůvat. Tak jdeme. Eddie! Já jsem jak koza, vidíte. Já žeru trávu. A už si myslím, že půjdu čůrat nebo kakat. No, ještě se mi nechce kakat. No, už čůrám. A to byla úleva. Vždycky musím zkoumat kytky, že jsou dobrý, že na sobě nemají plíseň. A když na nich je plíseň, tak zakřičím na svoji Paničku nebo Pánička, že na to dobře podívají. Že na to dobře nepodívají, tak je to blbý. A to je prozatím vše a mějte se a čau. A dejte paleček nahoru.